Tak Lukáši, gratuluju k parádní výhře v jednom z těch nejtěžších ligových zápasů. Ne, v tom nejtěžším jsme vyhráli vysoko 3-0. Jaké jsou to pocity? Tak pocity jsou super. Věděli jsme, že to bude těžký zápas. To je jeden z největších zápasů, co vlastně můžeme rád. A jsem rád, že jsme to takhle zvládli a můžem jít do dalších zápasů. Jsi se po opravdu dlouhé době znovu trefil přesnou střelu k tyči, si dovršil ten krásný výsledek. Jak velká euforie to pro tebe byla, když to tam spadlo, a spadlo to z tebe trošku? Tak samozřejmě dal jsem to po dlouhé době, měl jsem velkou radost, trošku uleva, ale samozřejmě i k tomu, že ten třetí gól nám už vlastně před tím koncem dodal klid a věděl jsem, že ten zápas už dohrajeme. V samotném úvodu přišla ta penalta, červená karta. Cítil jsi v tom momentu jiskru toho, že teďka je ta chvíle, kdy to vezmeme do vlastních rukou a už to nepustíme? Jo, tak samozřejmě celý zápas proti 10 a ještě po penaltě, kdy vedeme 1-0, tak je to skvělý začátek a věděl jsem jenom, že musíme hrát trpělivě, neudělat nějakou zbytečnou chybu a že ten zápas tady doma před fanouškama zvládneme. Ještě jednou gratuluju ke skvělému výsledku a zároveň i tomu gólu. Děkuju moc. Taky děkuju. So Mosky, congratulations to a great victory. How does it feel to make this huge win against our rival? Hello. No, I am very happy for winning, you see. Really this game is fantastic game for fans, for family. I am very happy, no? You created a lot of chances. Did you go to the match really motivated after that loss with Inter? Yeah, of course. You see, when you play with Slavia and Sparta, they are good team with quality. You have very good motivation, no? Whole team training hard after losing with Inter. We have training improved, you know, for feel better and win. Winning is important in home, no? How important was for us that we scored that early goal in first minute? Yes, it's fantastic, no? You see, the first minute is important. The trainer told we need to 100% concentration, and they have one mistake and short scored the penalty is fantastic, no? Thank you very much and congratulations again. Okay, thank you so much.